Čili já říkám, u konce prostě téhle série sada zbraní. Ta poslední sada bude, no, odstřelovač. Ukážu vám všechny odstřelovačky, co mám. Načítej. Asi vám ukážu AVPčko, ale koukněte si, že na ten nápis, že to AVPčko fakt není. No, tak si říkáte, ale to nevypadá jako AVPčko, koukněte se a fakt to AVPčko je. Koukněte se na hry, poznáte to podle tady toho, prostě a má tu ty díry přesně. Mám tady to zaměřování. Tady to mám zaměřování. Jo, je dobrý. Prostě tyhle červeně svítí. Víte proč? Nebo mám tady zandaný tohle. A tohle jsou ty médium. Na to můžete mít tohle, nebo to už prostě svoje měření má. Nevím, jak to mám teda vysvětlit. Ale tuhle poslední si nebudeme zkoušet na testovací to, ale z tohle úplně vyjedem. A víte proč? Jdeme na multiplayer. Jo? Multiplayer. Ukážu vám jenom kousíneček, jak hraju. A když tak, prostě to. Jedeme blesk na telefonu, nebo tady už je tma. Aby byste viděli battery. Ne, a to dělám battery. Když je tam prostě. Tak, multiplayer, umeč. A vyzkoušíme si všechny zbraně na multiplayer. Na multiplayer. Ne, všechny zbraně ne. Vyzkoušíme si na tu odstřelovačku a když taky to svou palku. Jo, to je přesně na odstřelovačku. Jsem hodně velká lama, to uvidíte. Lama. Budu to lama a lamy to vole jako lama vole. Takže my se opět takové, nebudu prostě. Musíme být slušní. Načti se. Musíme načíst všechno. Tady vidíte, hraju s lidma, tady vidíte podle těch niků. Vyběhají. Tady to už všechno začíná. Jo, když mám lítat neumíkat. No, tak už bylo. Jmenuji se na multiplayeru Maty 456 mega. Jo, dělal jsem si narychlo, tak si vyzkoušíme hned tady tu. Dělal jsem si narychlo jméno, nebo jsem chtěl vyzkoušet multiplayer. Tak jsem si to jméno nechal. Protože mě jméno bude. To jsem jedno, jak máte. Jo, nedělíme jméno, vole. Sled, vole, 456, vole, velká hlava. No, to je profesionální jméno. Tak, kde se najde nějaký laser? Tady chodím na mapě. Na mapě vidím nějakýho. Neumím to hrát, viď? Neumím to hrát. Dámě. Oni mají některý dobrý zbraně. Některý ani ne, tak si ukážeme třeba trošku, ale mě jedné rychle ukážu. Kdybyste měli bazukou. Jo no, tady se můžou používat ty bazuky. Jo, můžou se tady používat. To je trošku ten problém, no, že některé ty bazuky třeba ani nemají vyzkoumaný.
Jo, myslím, že tady u Enigera nebo podpory bazukou máte na začátku, nebo se to napište mi to do komentářů. Já to mluvit nebudu. Vám ukážu aspoň kousek jak hry. Točíme 5 minut, nevadí, dáme to na 10 minutek. Jo, na 10 minutek. Tak si dáme. Jdeme sem. Tady se jako dohlasuje, ale všichni sem chodí ty nepřátelé, ty vaše. Vy si dáváte bacha, když tak. On tam je. On tam ten hejzlík je, vykoukni. Já jsem oba. Někdy u toho i se vztekám, dokud se nevstekal stříleček. Jako třeba u CSK nebo nějakých to. Já jsem ti tam viděl. A mě taky vidí. Jo, hej, vy si teď myslíte, že byla úplně nějaký fakt normální. Jo, ale někdy mi to fakt jde. Viděl jsem někoho jít sem. Tak si ho se snajpíme. Je fakt. Přebiju si. Někdy prostě natočím, prostě budu dělat po kouskách ty multiplayery. No, za chviličku bude konec a já jsem vám to jen ukázala a vy budete chtít další, tak mi napište do komentů. Jo, no to víš. Když trávu volíš, tak si poznáš, že miluji blbosti jako... No, tak, máme ještě 2 minuty, já vám rychle ukážu ještě tu... Dobrý, tak vám ukážu ještě tak. Napište do komentů, že co si o mě myslíte. Můžete napsat ten pozitivní, ten nepozitivní komentář. Nehraju s jakama. Proč nehraju s jakama? Nebo se mi to nelíbí. Jo, jako s jakama jsem hrál na CSku 1.6. Proto mám ten ban, jak jsem vysvětloval v minulém dílu. Když jste neviděli minulý díl, tak si koukněte. I předminulý, i ten první byl díl sady zbraní. No, už bude asi konec za 1 minutku. 10:00 to ukončím. Tady nikdo není. Dám radu. Tady, když bude, jo, když někdo jde, Battlefield 4. Dám radu. Skolávejte si tady. Proč? Pokud to ne. No, kdyby mi tam vyslání taky mrtvé. Ale no, tak co no. Nebo tam je prostě místo, který jen má. A to no. Dá se tam vždycky střílet. No, tak. Budeme končit. Doufám, že se vám jako video líbí. Když ne, tak prosím napište mi do komentářů, jak se mám zlepšit.
jak se má lepší kameraman, jak se má prostě někdo zlepšit. Jo, double kill, no. No tak nic. Doufám, že se vám video líbilo někdy příště a čus!